Tak pozor. Odvážná Klára vstupuje svečena z bod do určitě velmi studené vody, velmi nevypočítatelných míst, odkud bude hrát mimořádně odvážnou a také riskantní ránu. No to je neuvěřitelné. A tohle může být klidně rána turnaje. Včera jsem říkal u Carmen Alonso, že to je rána, po které jste buď hero nebo zero. A samozřejmě hero je Klára. Já jsem ho chvíli neviděla. Myslela jsem, že tam nikde není. Dopadlo to fantasticky. Vlastně se postavit zády k Ladies European Tour pro příští sezonu. Ale ještě nepředbíhejme. Teď budeme sledovat tu třetí ránu. Já s tebe cítím, že by si brála, aby Klára se vrátila do Evropy. To bychom brali všichni, protože bychom je takhle viděli co nejvíc v přenosech. Rozhodně, no. Tak pojďme na to. Joj! Málem bylo hotovo. Ale takhle hrají šampionky o vítězství Kláry. To nešlo zahrát lépe. O centimetr vpravo by to bylo lépe. Parádní přihrávka. Neuvěřitelná. I diváci tam padají ze židle skoro. No. V tento moment, takto vypjaté chvíle. Pat na vítězství na KPMG Women's Open pro Kláru Spilkovou. Tak pojď, Kláro. Dej to tam, jak to umíš ty. Jasný, že Nicole Broch Estrup ti napověděla zleva doprava. Jo. Je to tam! Milí golfoví přátelé, vážení diváci, Klára Spilková vyhrává turnaj KPMG Irish Women's Open. Po druhé v její kariéře se právě její hvězda rozsvěcuje nejjasnější září na Ladies European Tour a rovněž po druhé má Ladies European Tour českou vítězku v této báječné sezóně 2022. Tři měsíce poté, co Jana Melichová vyhrála na T-Sport Czech Ladies Open, tak je tu druhá česká vítězka Klára Spilková, minus 14. A hlavně Berdy v playoff, životním playoff, z ní dělá šampionku evropského okruhu. Tahle nádherná trofej teď patří Kláře Spilkové, nové vítězce KPMG Women's Irish Open, která opravdu korunovala skvěle.